nechtějí brát takhle, víš, pro mě na mezi lidi. Teďko byly nějaký vědnický roky a na Waterloosu a chvíli tam ještě tam dohrála nějaká kapela, já jsem tam se nevačila, já jsem tam kapela, tam není pokecá, mě koukají hrát. Mě podali pivin, až potom to mě teda ten známek takhle jako odnes do toho auta, že tam doveď. Já jsem smrděla do toho piva, jak mě polili. Za hranicí.